Ahoj, já jsem Káťa a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude haul. Na začátek vám chci strašně moc poděkovat za to, jakou jste mi dali podporu pod posledním videem a díky tomu tady teďka sedím a natáčím další video. Jak už jsem říkala, bude to haul věcí, které jsem za poslední 9 měsíců nakoupila. Byly to pro mě hrozně příjemné nákupy, protože mě netlačila žádná povinnost, že musím točit video a že bych měla natočit haul. A ještě než začnu, tak se rovnou chci omluvit. Já už týden více jak týden nemůžu mluvit, ale dneska už je to v takovém stavu, že si říkám, že už bych to video mohla natočit. Na druhou stranu nezním ještě úplně jako já, takže doufám, že mi to odpustíte. Není to nic moc, ale bohužel předpokládám, že tady ten stav bude trvat ještě třeba týden nebo 10 dnů. Takže jsem se rozhodla dneska tohleto jednodušší video natočit. A jako první bych vám chtěla ukázat jeden vysněný kousek, po kterém jsem koukala léta. Přála jsem si ho léta a mám ho, mám z toho strašnou radost a hrozně hezky se mi nosí. A je to sako od Pietro Filippi, které jsem si přála dlouho. Pokud mě sledujete už nějakou tu chvíli a máte dobrou pamatováka, tak víte, že jsem si přála takové sako kvalitní a také víte, že třeba pracuju na hokej ve VIPčku jako hosteska a tam chodíme v saku. A já jsem dlouhou dobu chodila v sakách z HMK nebo z Reserved nebo z New Yorkeru, ale stále jsem se slibovala, že si jednoho dne koupím nějaké kvalitní sako, aby to nějak hezky vypadalo. A tady je. A jedná se o úplně jednoduché vlastně černé sako. Podle mě na tom není moc co vyprávět, ale myslím si, že ten rozdíl je vidět. Teďka je teda před vypráním, takže musím ho vyprat, ale už jsem ho brala a po vyprání vypadá stejně jako před. Takže to mě hrozně moc potěšilo. A možná si říkáte, co je na saku za osmičku tak speciálního, tak mám k tomu takovej poznatek nebo příběh. Já už na tom hokeji jsem dlouho, už tam mám pomalu i inventární číslo a chodila tam se mnou slečna a vždycky měla na sobě, teďka už teda nechodí, a vždycky měla na sobě nádherný sako. Na první pohled bylo poznat, že to není žádný New Yorkeru, žádný Tally Vale, žádný HMK, ale že to sako je opravdu kvalitní. A tak jsem se jí prostě jednou zeptala, co to je za sako. A ona říkala, že to je Pietro Filippi a od té doby já jsem si zafixovala, že bych takové sako chtěla. Takže slečna, na kterou strašně ráda vzpomínám, mě je takhle už v roce raz dva influencla a já jsem si to teda jako splnila vlastně až letos. Pak tady mám zase ještě černou věc, černý si odbědeme, pak už budou barvy, ale opět je to kus s příběhem a jedná se o tričko od Victoria's Secret s takovýhlema výraznýma zádama, který jsem si kupovala někdy v zimě a kupovala jsem si ho prostřednictvím Vinted od taky kamarádky z agentury a jednak se mi tady to tričko samozřejmě strašně líbí, přijde mi zajímavý tím, že vepředu vypadá velmi obyčejně a ze zádu je ta show wow efekt. Nebo takhle, je to trošku too much, ale myslím si, že sem tam si to můžu dovolit. A navíc mě moc potěšilo, že to je velikost XS a já jsem se do toho vešla, protože já už jako moc oblečení ve velikosti XS nemám. Díky korono, fakt. A ještě kdykoliv se na to tričko podívám, tak si vzpomenu na to, jak jsem pro něj jela. Bylo asi minus 20, strašně moc sněhu, hrozně mi to klouzalo autem, protože jsem jela takovýma uličkama. Takže je to pro mě takový milý výletní tričko, který mám od té doby o to víc ráda. A pak, když jsme u toho Victoria's Secret, tak já mám kamarádku, která přes rok žije v Americe, vrací se vždycky na léto a v létě mi přivezla takovýhle nejnádhernější kalhotky Victoria's Secret. A tyhle ty kalhotky mě přijdou tak krásný, že já je tady mám celou dobu jenom vystavený. Teda já nemůžu nosit umělý prádlo, takže možná využiju víc jako plavky, protože jsou úplně z takového toho umělého materiálu, ale jsou fakt moc, moc, moc hezky zpracovaný. Pak tu mám nádherný šaty, který už nejsou černý, jsou tmavě modrý a dostala jsem na ně docela dost pochval na Instagramu, protože já už jsem se tam s nima fotila nebo ukazovala a já jsem je dostala v únoru k narozeninám od Diany, všechny Instagramy vám dám pod video. Kdo mě sleduje, tak ví, že já Michaela Korse úplně miluju, ale navzdory tomu mě nikdy nenapadlo, že budu mít šaty od Korse. A mám z nich strašnou radost a úplně jsem do dneška poznesená z toho,
že tyhle ty šaty už jsou jakoby navždy součást mé skříně. A zvlášť u těch šatů se mi líbí, že jsou velmi chytře ušitý, že dělají krásný pas, ale nezvýrazňují dokonalosti. Takže vlastně mi slušeli, i když jako jsem byla silnější teďka letos a zároveň jsou dostatečně splývavé na to, abych si mohla dovolit ještě pár kilo schodit. Takže já jsem z nich úplně nadšena. Samozřejmě, když máte krásné šaty, tak k tomu potřebujete krásné boty. A já samozřejmě mám černé lodičky, lesklé i matné, ale už mi to začínalo připadat trošku jako nuda. Tak jsem si na Vinted na zkoušku objednala takovýhle stříbrný lodičky, u kterých jsem si nebyla jistá, dokud jsem si nevzala na sebe, jestli to byl dobrý nápad, protože často takovéhle stříbrné lodičky bývají hodně tvrdé. Viděla jsem je i v Humaniku a všude to bylo hodně podobné. A já jsem si nebyla jistá, jestli v tom vydržím. A co se nestalo, tak já zjistila, že jak jsou tvrdý, tak perfektně drží nohu a jsou to moje nejpohodlnější boty, které já mám. A je to pro mě velký překvapení, protože už jsem si kupovala ty lodičky jenom takový ty kvalitnější, pohodlnější, aby měly tu ergonomickou stélku, aby podporovaly správně nohu a tak. A najednou zjistím, že mi mnohem víc sedějí takovýhle úplně tvrdý stříbrný lodičky. A takže mě to docela překvapilo a pokud budete nad takovýma stříbrnýma uvažovat, tak směle do nich, fakt. Skvělá bota. A nakonec, aby to video nebylo úplně dlouhý, tak tady mám dvoje šaty z pošmí, u kterých vůbec ve videu být neměly. A já sem dávám, protože si myslím, že si to ty šaty zaslouží a že se do toho videa hodí. Kdyby byly nějaký obyčejný, tak je sem nedávám, ale jsou fakt krásný. A první z nich mám tady takovýhle krásný vínový. Ještě jsem je teda nikde na společenský akci neměla, ale myslím si, že se v ní budu cítit krásně. Zatím jsem se s nima vyfotila pouze na svůj Instagram, kde mám fotku. Je tam ještě soutěž, která končí v neděli nebo v pondělí, takže ještě se tam můžete přihlásit. Je to soutěž o voucher, díky kterému si můžete koupit třeba tyhle ty šaty nebo jakékoliv jiné. A já jsem si po sérii smaragdových šatů řekla, že by bylo vhodné, abych začala nosit i jinou barvu než jenom zelenou a černou. Takže jsem šla do vínové a myslím si, že to je taková jako výrazná sexy barva, že jsem udělala dobře. Moc se mi na nich líbí tady ten kanýr kolem výstřihu, který v tady té oblasti mi trošku jako přidá objem, pak jsou krásně vypasovaný a pak jsou hodně široký, takže mě to vlastně skryje jakýkoliv problematický partie, známe to hrušky, rozumíme si. A co ještě se hodí dodat, tak oni naživo vypadají ještě líp než na fotkách. Ten materiál je podle mě skvělý a jak mám zkušenost se šatama z pošmí, tak vydržej. Fakt strašně moc vydržej. Není to na jednu událost, že byste pak vyprali a ty šaty už nikdy nevypadaly tak dobře jako na začátku, ale naopak se ty šaty drží tu kvalitu i roky. Už potom teď mám třeba, myslím si, že tak 5 let možná už mám i ty nejstarší šaty, takže kvalitu ověřenou léty mohu jedině doporučit. A pak tady mám úplně strašně nádherný šaty, který tam ale už neseženete, takže teďka nevím, jestli je mám úplně ukazovat, ale jsou strašně zajímavý a strašně krásný. Takže bych se chtěla trochu jako pochlubit. Jedná se o takovéhle originální šaty. Já se jako nevejdu do záběru, ale rozumíme si. To, co se mi na nich líbí, je, že ve spodu máte jednoduché malé černé šaty na ramínka a přesto jsou dlouhé, transparentní, bohaté, krásné šaty až na zem s dlouhým rukávem. A jedná se o můj splněný dětský sen, protože já jsem byla jako malá modní návrhářka, stejně tak jsem byla suchařka, kadeřnice, filmová hvězda, top modelka, popelářka, ale když se vrátím k té modní návrhářce, tak tyto šaty, teda bez těch chytiček, ale ty se mi líbí moc, byly jeden můj návrh, že jsem si navrhla krátké šaty a přes ty šaty v návrhu byly takovéhle dlouhé průsvitné. Takže mi se ty šaty líbily tak moc, že jsem je musela mít za každou cenu. Mám velikost asi XL nebo nějakou 42, takže si je budu muset trošku zmenšit nebo některá místa upravit, aby mě lépe seděly, ale už na fotkách si myslím, že na mě vypadají velmi dobře. To je důkaz toho, že já po těch šatech tak moc toužila, že je prostě mám. A jsem šťastná, že mám. Že tohle to by byl celý dnešní haul. Já jsem se to nesnažila ani nějak moc předimenzovat, aby jsem se nacpala úplně všechno, co jsem si za ty měsíce koupila, protože mi to přijde zbytečný. Spíš jsem si říkala, že bude lepší, když sem dám pár kousků, které mě hřejou a těší a že to tak bude stačit. Takže moc děkuji, jste si dívali až do konce, kdo chce, může si napsat, jakou by si přál příště barvu lampičky a já se na vás budu moc těšit zase příště. Zatím se mějte krásně a čau.